vlastně. Zná na to víc? Ještě si to tu trošku naladím, bo já se vždycky snažím, aby moje vystoupení bylo v HDčku. Vysvětláme v té první lajně, ale jestli pak víš, synku, co to znamená v HDčku? No? Ne zvuk, já tě se neptám na zvuk, ty. Co to znamená HD, no? Hodně dekadentní. Dekadentní, jo? By definition, všecko špatně. HDčko znamená hodně dobré. Jo, je to tam. Stánku na Rakovickou kolasu. Ne, to ještě Honza nečorkl. Já bych vám chtěl zahrát taky song. My jsme byli... Každý má veselo, co? Pojď, bude sex. Ale zase víš, co máš dobrou babu, rozumíš? Sranda musí být. I kdyby na stravenky nebyla, jo? My jsme s kámošem z Yeti, on má kapelu Morčata na útěku, jo? No, ne fakt, on se vždycky všetci tady, čemu se jmenuje Yeti, jo? Já vždycky říkám, on je chlupatý a aj na patách, no. To oholíš a druhý den to tam je zas. A my jsme spolu byli v Chorvatsku, jo, a leželi jsme tam kurde na té pláži, krásně, rozumíš, ty oblázky, jo, krásně čisté moře, rozumíš, jo, zmrzlinu tam prodávali všecko. A vpravo byl taky malý stánek, jo, a tam čepovala taká docela pěkná baba, jo, ale asi to kurde Chorvatka nebyla, nevím, možná na brigadě, jakási Američanka, jo, a říkala si Lada Gaga, jo, nebo Lady Gaga, nevím, no. To se ještě Lady? Aha, tak Lady, jo, Lady Gaga. No a ona tam čepovala ty chorvatské piva, rozumíš, ty patoky, co to nejde chlastat, jo? Bo to je kurde, to je tak 9 stupňů, nebo možná 10. No a ona nás slyšela, kurde, jak tam zpíváme tu novou písničku, celé nám to čorka skopírovala, jo? A asi jak nevěděla, kurde, co má dát do refrénu, jo? Bo to samozřejmě nevymyslela. A viděla tam ty ptáky, rozumíš, nad těma vlnama, tak dala do refrénu, poslouchej, pápa radci. No, přesně, no, prostě kráva, jo? Já bych vám chtěl ten song zaspívat tak, jak je v originále, jak jsme ho složili a ne jak ho předělala ta baba. Je to podle skutečné události mojeho fotra, jo? A v originále se to jmenuje Tata zvrací. Díky. Zdravím levé křídlo. A ještě raz. Já to asi budu jezdit vícekrát do Rakovic. Prostě tuto je vždycky na Oscara, no ní? A rána jak hrom, to tata jde dom, a funí jak slon, a hlavou opírá se o vrata. To je celý náš tata. Rovnováha řití, žaludek mu svítí, kurde zas to nedal, všetci čumí na tátu, jak zas přebral, s klíčem a šeruje jak nadál, a celý barak řve, segra chudák menší, máma se to v hlavách kácí, tata zvrací, a muselo to ven, tož kurde všeckým přeju dobrý den. Když se z hlavy malý svět se před očima ztrácí, tata zvrací. A zpítím spíchá, šulin moc to míchá, potom sotva dechá, už to taky není žádný pitbret, to má styk svých cigaret. Na léčení už byl, synek všecko zkusil, furt nic nepomáhá, on se ale synek vůbec nevzdává. To je celý náš tata a barák zase řve, segra chudák béčí, máma se tu v hlavách kácí, tata. Neslyším ještě raz, segra chudák béčí, máma se tu v hlavách kácí, tata. Braka na ní křičí, bába rozvíže ho pácí.
jeb se do hlavy. To mi jako vezlo auto houkavý. Zpívá Yeti a Ruda z Ostravy. A on zastřičí, chcu zaspít. A blít. A segra chudák benčí, máma se podlová káce a všetci tata. Bracha na ní křičí, máma rozní, že ho patří. Tata. A muselo to ven. Košku ke všetkým přeju dobrý den. Kde se z hlavy valí svět, se před očima ztrácí. Tata.